Zdravím vás u svého dalšího videa. Dneska se podíváme na Parkside Performance Aku přímočarou pilu PSSPA20Li A1. Ještě než začneme, vám chci oznámit, že jsem začal fušovat i do angličtiny, a tak od teď bude dost mých videí nejspíš vycházet ve dvou jazycích. Vy si všímejte jen těch českých, nebojte se, o nic nepřijdete. Parkside má celkem 4 Aku pily. První je obyčejná madlová PSTDA20Li, v podstatě nejběžnější typ přímočarky, který běží na X20V akumulátory. Potom je sudová, ale PSTKA12Li, ta je takzvaného barel provedení a běží na X12V Team akumulátory. Třetí je taková přímočarko ocaska PSSA, ano, jsou tam 3 S, 20Li, která má nahoře kloub a jde z ní udělat ocaska nebo přímočarka. A čtvrtá, novější, je performance přímočarka sudového tvaru PSSPA20Li, která jako všechno na řadě řady performance má bezuhlíkový motor a je vyrobena o dost kvalitněji. Madlový tvar versus sudový tvar. Ve skutečnosti jim říkám sudový z anglického barrel jigsaw. V češtině nevím, jestli mají název, takže jim prostě budu říkat přeloženě sudový. Za sebe můžu říct, že ty sudový vyžadujou trošku zvyknutí si, ale jakmile si na jejich pahyl zvyknete, budete s nima řezat dost přesně. Osobně mně přijde, že s ní řežu přesnějc než s madlovou, protože úchop je blíž řezanému povrchu, takže pila se nemá moc kam vyklat a zároveň mám v úchopu trochu větší jistotu vedení. Další aspekt je, že se mi s ní řeže velice dobře, když táhnu i když tlačím. Prostě když pila jede ke mně nebo ode mně, není v tom žádný rozdíl. Madlový mají zase příjemnější spoušť, jednodušec ovladatelnou, někdy s regulací výkonu přímo ve spoušti a někdy externě. Pila samotná vám přijde ve standardním performance kufru. Samotná pila váží 1585 gramů, což je, řekl bych, ještě v pohodě. Aspoň tolik neskáče. Do patky můžete dát buď to 433 gramovou 2 Ah, nebo líp 695 gramovou 4 Ah. Stroj potom ve výsledku váží přibližně 2,3 kg. Spínač je jedna z věcí, který bych vytkl. Jeho chod není na první dobrou úplně jasný a myslím, že by mohl být umístěný trošku líp. Chová se v podstatě jako kolíbkovo posuvnej, jaký známe například z Flexy. Přímočarka prostě drží zapnutá a stačí spínač lehce přitlačit a on se vypne. Výkonová regulace přijde celkem dost vhod a je nastavitelná od 1 po 6 a další pozice je automat. Já osobně řežu na 4, a to plech a plast. Samozřejmost je nastavení předkmitu. Dokonce tu máme i obrázky, což se zrovna pro mě, kdo se dřevem nedělá, dost hodí, abych věděl, že mám mít furt tu nulu. Máme tady plastovou krytku, respektive štít, proti tomu, aby vám bordel lítal přímo do očí. Ten dost oceňuju, nemám rád oči plný špon a ten kryt ani nějak moc nevadí. Co mám strašně rád, je dvoudiodový přísvit. Dvoudiodový přísvit je opravdu super a na některých přímočarkách mi dost chybí, a já si potom musel všelijak štelovat montážní lampy podle toho, kam zrovna řežu. Ten přísvit je fakt bezvadný. Věc, kterou jsem zahodil, je takový průhledný, hnusný plexi, který se strká sem dolů k podložce. Má vám pomoct si řídit směr, ale dělá pravý opak. Ta šipka tam je totiž nakreslená několik milimetrů nad řezaným povrchem. A tak se stačí dívat, ne úplně kolmo, ale trošku z boku a už řežete shaderem, že jste to ještě neviděli. Navíc mi táta pořídil takhle trošku poškodit. Ale stejně jak prdu. Máme tu samozřejmě nastavení foukání, kdy si můžeme připojit lux na tuhletu přírubu, která má vnější průměr 35 respektive 40 mm. Podložka má samozřejmě štelovatelný náklon. Já teďka odstraním ten vysavač, abychom to viděli. Takhle si ji odjistíme, pak tu pilu posunem dozadu
nastavíme si náklon, pilu tam zaklesneme a zajistíme. Znova vysunu, zaklesnu, zajistím. Docela easy. Hodně lidí to nezaklesne a pak se hrozně diví, kam to vlastně řežou. Tady to je montáž na takovou vodící potvoru, která vám přišla v balení. Zůstaneme u součástí balení a přesuneme se k tomu kufru. Barevný návod, tohle to ne, barevný návod je luxusního provedení. K pile byly přibaleny tři plátky, a to dva na dřevo a jeden na kov. Výdrž hodnotit nemůžu, ale všechny řežou aspoň. U plátku mě ale mrzí jedna věc, není je kam dát. Já jsem si teda vzal magnety, izolepu a ještě obou stránku. Udělal jsem si takovejhle ghetto držák. Kdybyste někdo měl nějaký lepší nápad na nějaký lepší držák, který se dá kamkoliv přilepit, dejte mi vědět. Případně do komentářů, ať se ostatní taky inspirujou. Další věc ohledně plátku je fakt, že ten plátek z té pily musíte vyndat předtím, než ji do toho kufru zandáte. To je pro mě dost nepraktický, ale na druhou stranu ten kufr aspoň je trošku užší. Dost bylo teda prvních pocitů a rozbalovačky, jdeme s tím řezat. Makita. Takže doufám, že se vám video líbilo, že jste si z něj odnesli informaci, že Parkside Performance přímočará pila je výborný stroj, který je dost výkonný na všechno, co s ním kdy můžete řezat. Zároveň to jsem na videu bohužel neukázal, protože nemám kloudně jak. Ta přímočárka je velice přesná, já s tím řežu na přesnost na milimetry, naprosto bez problémů do železa nebo do plastu. Vy, pokud budete řezat do dřeva,
něco velice přesného do železa, přičemž za tím železem máte dost místa, nebo do plastu. Potom tohoto přímočarku opravdu využijete a na rozdíl od těch zelených je ta přímočarka o dost přesnější. Pokud vám jde o rychlost řezání do železa, potom samozřejmě Flexa je naprosto jasný vítěz, úplně s přehledem porazila tu přímočarou pilu, který se navíc šíleně rozpálily plátky. Já jsem se o to šeredně spálil. Každopádně moje recenze je u konce. Já doufám, že se vám to video líbilo. Budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Pište mi, co byste třeba chtěli vidět o té pile. Pokud se zeptáte v komentářích, tak má odpověď bude samozřejmě viditelná pro všechny ostatní. Takže jim tím taky pomůžete. A zatím bastlení zdar, kutění zdar a naschledanou.